Vážení přátelé, myslící, příznivci dobrého jídla, dovolte mi, aby vás pozval na naše tradiční srnčí hody, které budou 22.6. od 13 hodin na naší myslivecké chatě ve Forotě 464. A co vás čeká? Kuchař Ondra a jeho výborné jídlo, dančíky s pepřovou omáčkou a opékané brambory, srnčí na smetaně s knedlíkem, dále divočák, knedlík, zelí, guláš a myslivecké klobásy. U těch klobásek se omlouváme, nebude tam ani soja a budou z masa. A novinka u jídel je to, žádné hrníčky, kastrolky a další blbosti, vše bude v zatavených nádherných foliích, které si dáte do mikrovlnky, bude se to prodávat zvlášť a tím pádem se nebudou dělat fronty na jídlo. Dále bude tombola. Tombola je vždycky o srnce, protože srnec to je hlavní výhra. U nás té ruličkové tombole, střelnice laserová šipka, skákací had a další věci. Hudba, písničkář folklový Mendoš a potom Krupa, discjockey, který bude hrát až do raného kuropění. Pochopitelně Nošovická desítka, Kofová chlazená a Jäger. Jäger a zelený myslivec musí pít vždycky mysliveckou zelenou. A co nás ještě zajímá, a to je vstupné. Vstupné je dobrovolné, protože vstupné je na zvířátka, na jejich krmení, na jejich léky. A nakonec bych chtěl se s vámi rozloučit troubením, ale já troubit neumím, tak já vám zaspívám. Vítáme vás, Inu opravdu srdečně vítáme vás, kuchař Ondra čeká.